Zjednodušeně by se dalo říct, že to je třetí etapa archeologického potápěčského průzkumu, při kterém hledáme základy Juditina mostu, který v těchto místech stál před 8 stoletími a zřítil se v roce 1342. Nás čeká dneska průzkum ve střední části té řeky, to znamená napravo od plavební dráhy. A chtěli bychom navázat na to, co jsme tady dokumentovali loni. Dřevěný rož, který byl vlastně základem toho pilíře. Dneska se chceme přesunout dál na tu staroměstskou stranu a zkusit se podívat, jestli něco z těch pilířů nezůstalo i tam. Na dně řeky je spousta různého haraburdí a kamenů, který třeba spadly z Karlova mostu nebo podobně. A nám jde teda o to rozlišit zrno od plev a identifikovat ty skutečně románské pozůstatky. Kdyby se nám samozřejmě podařilo najít místa dalších pilířů směrem ke staroměstskému břehu, tak by to bylo úplně výborné. Obecně ta viditelnost nejlepší bývá na konci ledna. Teď máme začátek března. Tak uvidíme. Trošku se bojím těch teplých dnů, které teď jsou, jestli ta řeka nepoteče větším proudem a neponese víc kalu. Jsme tady 3, 2 potápěči budou dělat průzkum a takovou základní videodokumentaci. Já budu fotografovat. Délka toho ponoru závisí na viditelnosti. Když ta viditelnost bude taková, že se nám bude dařit ty záběry pořizovat, tak loni jsme byli ve vodě kolem 2 hodin. Předpokládám, že stejný čas budeme i letos. Pokud zjistíme, že ta viditelnost je mizerná, tak moc nemá smysl tam se trvávat díl než 20 minut.